Seznamte se se sportovní elitou regionu. Vyhlášení výsledků ankety Sportovec kraje Vysočina za rok 2016 se koná v pátek 7. dubna od 18. hodin v Domě kultury Žďár nad Cázavou. Součástí vyhlášení výsledků ankety je i bohatý doprovodný program a následné společenské setkání. Vstupenky můžete zakoupit na pokladně Domu kultury nebo ve středisku volného času Aktiv. Přijďte fandit svým favoritům. Těšíme se na vás.